Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z módu a v dnešním videu si dáme třetí a poslední video z módu Body Control, což je mod, který nám umožní jít na rande s jakoukoliv postavou v GTAčku. Tak přátelé, my už máme za sebou dvě epizody, což znamená, že taktéž máme za sebou dvě rande. No a poprvé jsme šli na rande jakožto dítě a balili jsme holky. No a podruhý s tady s touhletou postavou Franklinem jsme zkoušeli zbalit Michaelovu dceru Tracy. No a obě ty rande se dost povedly a tak si říkám, že na třetí epizodu a poslední by to chtělo něco pořádného a proto jsem vymyslel, že zkusíme zbalit přímo Michaelovu manželku Amandu. Takže tohleto nebude úplně jednoduchý a to je důvod, proč právě teď se nacházím u Simeona dealershipu Premium Deluxe Motorsport, protože budeme ji muset nějak zaujmout a já si říkám, že nejjednodušší by to bylo asi koupit nějaký luxusní auta, většinu holek na auta prostě dostanete a Amanda si myslím, že nebude jiná. Takže přátelé, momentálně u sebe máme necelý 3 miliony dolarů a já se modlím, abych tady v tomhle tom shopu nějaký to auto do těch 3 milionů koupil. Takže slečno, dobrý den, co pak tu máme za nabídku. Takže teda hned jako první auto, který mi tamhle vzadu stojící Simeon nabízí, je Bentley Bacalar. To si myslím, že není špatný. Otázka teda je, kolik stojí. Já se na to podívám a Bentley nám stojí 2 miliony dolarů. Což teda znamená, že by nám zbylo nějakých 994 tisíc na útratu během toho rande. Což je v pohodě, přátelé, tohle to bereme. Pořádně to klasicky vytuníme na maximum, nějaká plate number, tak tam naťukáme třeba o debírej, protože přátelé, co? Pokud náhodou jste noví na tomhle kanále, měli byste odebírat pro více zajímavých videí, aby vám neunikly. Prakticky videa vycházejí každý druhý den, takže vy jste sami proti sobě, pokud vás baví videa a neodebíráte. Ale teda další věc, kterou bychom měli udělat, je to, že bychom měli změnit barvu, protože tady ta černá, no to není vončo. Já bych si představoval úplně upřímně nějakou zlatou, což je něco takhle podobného, ale v GTAčku tady ta barva se jmenuje Chocolate, jakožto čokoláda. Já zkusím možná asi sjet do Gčka, jestli tady bude něco podobný, alespoň barvě zlatý. A hele přátelé, Golden Rod, to je takováhle zlatá, nebo Gold, tam mi přijde, že je spíš jako do žlutá. Tak já bych možná zvolil tuhle, nevypadá to asi úplně hrozně, ale musíme prostě jí dát najevo, že na to máme, že by nám šanci dát měla. Takže teda pojďme potvrdit tady tu zlatou, OK, to je podle mě v pohodě a myslím si, že když to potvrdíme, tak bychom to měli zakoupit. Přátelé, jsme teda minus 2 miliony dolarů a právě jsme na dnešní video koupili nový Bentley Bacalar, což je kabriolet z roku 2021. Tak přátelé, myslím si, že první část úspěchu máme za sebou a to je teda zapůsobit s nějakým autem, takže si myslím, že by to mohlo vyjít. Ale každopádně teda teď momentálně musíme jet k Amandě, respektive k Michaelovi domu a doufat, že Michael momentálně nebude doma. Musím říct, že po cestě jízdní vlastnosti tohle Bentley nejsou až tak úplně ideální. Rychlost něco kolem 150 ve městě jsem jel, takže si myslím, že maximálka bude přibližně 200 páďo. A hele přátelé, Michael nám momentálně teď otvírá, nebo respektive tady ten mod nám otvírá. Samozřejmě je zajímavý, že jakožto Franklin nemůžeme se do toho domu normálně dostat, sem nás normálně GTAčku nepustí, ale teda pojďme se aspoň podívat sem dozadu. Momentálně teď vidíme Jimmyho, který teda sedí v kuchyni, OK, teda na laptopu. Takže mě napadlo, že bych to mohl zkusit trošku jinak. Přátelé, my teď momentálně zkusíme vylézt na tady tuhle tu stříšku a zkusíme se tam dostat úplně stejně jako v první misi v GTAčku, a to znamená přes okno. OK, tak to okno máme tady, přátelé, je otevřený. Tak pojďme se teda dostat dovnitř, v klidu jdeme. Toho poslední, na koho bych tady chtěl narazit, je Michael. Tady není, OK, zkusíme teda ložnici, jestli náhodou Amanda nebude odpočívat v ložnici a vypadá to, že ložnice je prázdná, OK. Jinak nechápu, proč se plížím, vypadá to, kdybych tady něco chtěl ukrást. Is that you creeping around my house? A je, je. Tracy, ahoj, mimochodem, kde máš maminku? Michael už něco tuší, neříkej mi, že je doma. Hele, já se zkusím podívat ještě dolů, zkusíme nejdřív obývák, jestli náhodou nebude odpočívat v obýváku, vypadá to, že v obýváku fakt není. Jiminátore, hele, neviděl si maminku, já bych s ní docela jako potřeboval mluvit. Jinak tady mají teda jejich, tady z tu hospodyni vlastně. Tak teď mi nenapadá, kde by tady mohla být. Já zkusím ještě poslední možnost a to je garáž. To je poslední místnost, kde jsme nebyli. Každopádně zkontrolujeme to tady a je tady, OK, dobrý. Tak Amanda nám tady medituje. Ahoj Amando. V tomto módu se nemusíte nikoho ptát, normálně vytáhnete telefon, přátelé, dáte Life Invader a ten nejbližší kontakt, který máte v tom
zeleným kruhu, tak jednoduše si přidáte Fkem, tím pádem momentálně máme její číslo a potom ji kdykoliv můžeme napsat, což teda asi my uděláme rovnou teď, tak ji pozveme na rande, tím pádem text, kontakt, ahoj, tady Franklin, můžeme se vidět, máte tady dvě možnosti, buď ji vyzvednete, anebo požádáte, aby přišla ona k vám. Jelikož jsme u ní doma, tak ji zkusíme vyzvednout, ale pochybuju, že se bude chtít setkat tady s námi doma, už teda vidím na mapě, že máme nějaký bílej domeček, kde pak je označený v Grow Street, dobrá. Tak Amanda se s náma nebude chtít potkat tady, což dává smysl, takže přátelé, teď musíme jet do Grow Street, což je taky zajímavý, protože my jakožto Franklin jsme z Grow Street a ona si teda pronajela nějaký apartman pravděpodobně někde, aby byla blízko k nám, což je dobrá zpráva. Takže přátelé, teď jedeme do Grow Street navštívit Amandu. Tak, měl by to být nějaký tady ten apartman, který koukám, že je for rent, jakože na pronájem. A tady někde by měl být ten zelený kruh, ale už ho vidím výborně. Tím pádem pojďme do něj. A momentálně teda teď můžeme požádat o pozvání dovnitř nebo to, aby šla ven. Tak přátelé, jsme na prvním rande. Normálně řekneme, aby s náma šla ven. Ahoj Amando, super, obejmeme se, dobrá. Tak hele Amando, prosím tě, pojď se mnou, dneska zažiješ nejlepší rande tvýho života, mimochodem tohle je moje kára Bentley Bacalar, doufám, že se ti líbí, zvolil jsem kabriolet, protože je krásný slunečný den, tak co tomu říkáš? Jo, já to chápu, nemáš slov, ztratila si úplně hlas, já taky, ale každopádně teda první věc, kam my pojedeme, protože samozřejmě na tomhle rande máte několik možností, my už jsme v těch předchozích dvou epizodách už skoro všude byli, takže tam znova nepůjdeme, kdybyste ty videa náhodou chtěli vidět. Vpravo v kartě je samozřejmě budete mít, ale my teda dneska využijeme možnosti, které jsme teda posledně nevyužili. A jako první je teda View u nás u bazénu, takže pozveme ji k nám domů. Ale teda první věc, kterou hned teď chci vyzkoušet, a to je teda získat nějaký její like. A přátelé, momentálně jsme dostali like a dostali jsme rovnou 5 likeů. No tak to je paráda, OK. Tak vypadá to, že s Amandou to bude celkem jednoduchý. Podle mě jsme už nějaký ty lajky dostali za tady tu libovou zlatou káru. Takže přátelé, už máme teda další úspěch za sebou, máme půlku naší práce, protože k tomu, abyste samozřejmě s tou postavou měli nějaký vážnější vztah v GTAčku, tak potřebujete minimálně 10 lajků, což se nám mimochodem v posledním videu s Tracy povedlo. Jinak teď mi GTAčko píše, že jsem mimo vlastně městskou zónu, kde teda můžu kempovat, což bychom jako další aktivitu mohli schválně vyzkoušet, půjdeme kempovat. Ale teda první chci vyzkoušet tady to místo u mě doma, protože to jsem si upřímně v posledním videu nevšimnul, tak jsem teda zvědavej, kde konkrétně tam můžeme si odpočinout, podle mě to bude u bazénu, ale tak samozřejmě teď momentálně to zjistíme. Tak já teda musím mít pravděpodobně ještě kousek někam sem, počkáme si, než mi vyleze ta možnost, ale přátelé, teď máme tady možnost odpočívat, OK, to bude zajímavý. A koukám, že no jasně, sedíme u bazénu, výborně. Bohužel s kamerou hejbat nemůžu, takže upřímně je nevidím zepředu. Ale to nevadí, můžeme ji zkusit obejmout. Tak co Franklin, dostaneme se na další metu a opatrně natáhnu ruku. Sice tu ruku máme přímo v Amandě, ale OK. Myslím, že to nemusí kazit tady ten dojem z toho prvního rande. Zkusíme ji teda zahrát ještě na kytaru. Tak co Franklin umí na kytaru a co to hrajeme? Jasně, přátelé, hrajeme úplně stejnou muziku jako to dítě na prvním rande. Vy jste mi někdo psal, že to je nějaký slavný autor, Soráč, přátelé, já si to jméno nepamatuju. Každopádně to by si myslím, že asi mohlo pro začátek stačit. A když to teda už ukončíme, tady z to posedávání, tak co přátelé, dostaneme lajčisko číslo 6, anebo to nebude podle její noty a dostali jsme ho, paráda. Teď teda, jak jsem říkal, chci zkusit s ní kempovat, protože přátelé, součástí tohle módu je i takový meníčko, který jsem posledně neviděl, a to je tohle, kde konkrétně, když zmačnete tabulátor, tak on si vezme telefon a na telefonu si najde všechny místa, kde v GTAčku se dá kempovat, jsou označený zeleným ohněm a mrkejte se těch míst, kolik tady je, tak já bych asi si dal checkpoint třeba sem k jezeru Sandy. Tady si myslím, že to nebylo úplně špatný, pojďme nasednout do auta, pojďme se trochu projet, získat nějaký další lajčiska, no a každopádně jedeme těch 6 kilometrů na to místo, kde budeme kempovat, no a uvidíme přátelé, jak tady to rande nakonec dneska dopadne a jestli se do nás Amanda zamiluje a opustí třeba svého manžela Michaela, což já vím, je to náš kámoš prakticky nejlepší, je to divný, ale musíme to prostě tohleto módu vyzkoušet. Tak, my už se blížíme k místu teda toho kempování, zatím jsme like neobdrželi, což mě trošku zneklidňuje, máme pořád 6 lajků, možná teď někdy
se jí to bude líbit, kámo, nejezdíme tam, OK, mrkneme se, jak se to užívá. Tak co, Amando, dobrý? No, nevypadáš úplně extra nadšeně, ale věřím, že tvoji náladu teď teda spraví ten piknik, který plánuju momentálně tady uskutečnit u jezera, ale teda kudy já se tam dostanu, asi budu muset sjet přímo do krajiny, s tím Bentley mezi těma šutrama to asi není úplně vhodný, co tady, sjedu tady, krásu, přátelé, to úplně nevím, to úplně nevím, jestli je dobrý nápad, opatrně, dobrý, to jsme zvládli, paráda, OK, teda jedeme na tu lokaci, to je přímo tady na útesu, auto teda necháme zaparkované zde, OK. Tak, Amando, vystupujeme a teda co teď musíme udělat? Teď musíme asi počkat, než přijde ona k nám. Jasně, přátelé, zmačkneme Ečko na kempování, no a jdeme kempovat. Tak co a přátelé, mrkejte se na to, sedíme na tady s tomhletom, řekněme, nevím, kusu kmene a teda jen tak sedíme a jo, tamhle ohýnek, OK, vidím ohýnek, paráda, jinak můžeme si u toho povídat, opět mezerníkem něco si řeknou, většinou to jsou nějaký klasický fráze z GTAčka, Borka moc neodpovídá, nevadí, můžeme teda dát Ečko, abychom se napili, dáme si pivko nebo kafíčko, OK, dáme si kafíčko, pivko jsme už měli, jinak dnešní den si myslím, že se zatím jako daří, jde všechno podle plánu, můžeme i jíst. Jsem zvědavý, co si dáme, opět hamburger, jasně. Tady vidíte ty rozdíly, minule jsme s dítětem a tou jeho holkou vlastně šli na rande do restaurace a dneska jakožto Franklin pohoda, prostě kempujeme v přírodě, dáme si udělanýho zoomova hambáče a prostě si to užijeme. Každopádně přátelé, další věc je teda tanec, mě teda zajímá, jak bude vypadat tanec a jo, teď budeme chlastat a Amanda je na mobilu, tady jsme si přinesli i rádio. A Amandu vidím, že to asi moc nezajímá, jinak nechápu, proč by byla na svém iFruitu. OK, a koukám tady do toho menička, další věc je teda hra na kytaru, což se ukazovat nebudeme, to už jsme hráli. Takže přátelé, když mám F-ko, tak si myslím, že jako rande dobrý, uvidíme, jestli dostaneme vytoužený sedmý like. Tak schválně, líbilo se jí to, no, je tam, výborně, OK. Jinak v tomhle modu můžete i s tím daným charakterem plavat, což upřímně mě se dneska moc nechce, ale můžete to samozřejmě sami vyzkoušet. Všechny módy mimochodem máte klasicky v popisku videjka. V GTAčku koukám, že se nám začíná chýlit den ke konci, tak já si myslím, že nějaká procházka po městě a pak ji můžeme vyložit v pohodě doma. Tak v GTAčku nám už slunce téměř zapadlo, já teď akorát jedu teda s Amandou na tady tu nejslavnější vlastně ulici v GTAčku, tady je ten bulvár, Vinewood Boulevard nebo jak se tady konkrétně jmenuje, auto necháme tady, no a jdeme zamachrovat, jakou my to vlastně dneska máme kočku na rande, takže Amando pojď za mnou, ale abychom samozřejmě vypadali jako pár, tak mrkejte se, co musíme udělat, za první můžeme flirtovat, tím pádem dáme X-ko a ajajaj, Amanda odmítla, můj respekt zatím není tak vysoko, abych s ní mohl flirtovat, dobrá, dobrý vědět, fajn, jinak Q-čko je rest, to nevím, co znamená, to si asi jenom sedneme na homelessáka na zem a nevím, jestli Amanda si k nám sedne tady na chodník, přátelé, fakt, že jo, nekecej, takhle si normálně sedneme na chodník, respektive na silnici a budeme obdivovat naše Bentley a můžeme si jenom povídat, dobře, taky dobrá, jako dobrý způsob, jak tady to rande strávit, ale teda to, kvůli čemu jsem tady, tak je procházka a to znamená konkrétně shift, mrkejte se na to, normálně pokyneme, aby šla vedle nás a podívejte se, normálně s ní půjdeme jako pár, takhle jí máme vlastně jakoby ruku kolem pasu, zepředu to vypadá hodně libově, tak jo, tak hele, já si myslím, že takhle to stačí, jako abych jenom zamachroval nad lidma, že už nejsem single, že mám další holku, pojďme teda zpátky do našeho auta, tak když teda už ji nebudete chtít držet, tak teda opět zmáčknete shift, vy ji takhle pustíte a normálně nasednete. A já si, přátelé, myslím, že se s ní můžeme rozloučit, Amando, jdeš ke mně a už je výborně. A teda my se s ní rozloučíme tak, že ji vyložíme tentokrát, přátelé, u ní doma. Jinak pokud byste chtěli další epizodu, rozhodně budu rád, když dáte na tady to video like a když tady bude třeba, řekněme, dáme nějaký nesmysl, dáme třeba 6000 lajků, tak si myslím, že bych se mohl překonat a dát teda ještě čtvrtou a už konečně finální epizodu. Tak ale přátelé, každopádně my už se nacházíme u Amandy, respektive u Michaela doma, bránu máme otevřenou, což je divný, jako doufám, že tady Michael zatím není, když jako něco mi říká, že tady někde bude, protože máme, přátelé, už 20.01 a aby tady nebyl, to je mega divný. Tak co, daj pusu a jen taková lehká na čelo, vypadá to, že Amandě se to líbilo, tím pádem se s ním můžeme rozloučit, měj se krásně, ahoj, otázka je kam jde, neříkej mi, že mi vezme auto, ne, nedělej to, Amando, vážně?
Jako my nejsme tak jako v tom vztahu daleko, aby si odjela s mým autem. No tak hele, auto tě asi můžu nechat, tak já pádím odsud pryč a na mapě vidíme Michaela. Ne, Michaela, v klidu. Kámo, on má baseballku, vážně. A já u sebe nemám žádný zbraně, počkej, Michael, v klidu, jo? Tak přátelé, myslím, že teda pochopil, o co v dnešním videu šlo a vypadá to teda, že on se s náma bude chtít vypořádat. Hele, kámo, soráč, ale ne, a banda ti ujíždí. A do prčic, kámo, ne, no tak co to bylo, dobrý. Tak nám, přátelé, Michael dal dost jasně najevo, co si o našem rande myslel, ale horší věc je teda ta, že nám naše jakože kámoška alias nová přítelkyně brnkla s naším drahým autem za 2 miliony dolarů. Tak jo, tak přátelé, dnešní video ve finále bylo docela zajímavý. Víme teda, co rozhodně nedoporučuji, abyste v GTAčku dělali. Já to za vás vyzkoušel a držím palce zbalení dalších holek. Zatím, zdarec!